Dobrý den, milí diváci. V úvodní reportáži magazínu Televize Slovácko z Hodonína na vás dýchne vánoční atmosféra. Každé dva roky touto dobou totiž zaplní Dům kultury betlémy. Tentokrát je jejich množství skutečně rekordní. Pořadatelé jich shromáždili více než 600. Pokud chcete vidět, jak pestrý a bohatý je svět betlémů, zajděte se určitě podívat na jejich výstavu do Hodonínského domu kultury. Právě tady pořádají každý sudý rok snad největší přehlídku tohoto symbolu vánočních svátků v České republice. I letos sem už asi měsíc sváželi betlémy z muzeí od tvůrců a hlavně od sběratelů. Betlémy jsme tak zkusili spočítat s paní Švancerovou a napočítali jsme, že jich je více než 600. Protože výstava se pravidelně opakuje, je jasné, že i některé betlémy už na ní mají své stálé místo. Výtvarník Domu kultury v Hodoníně Jiří Hiršl ji letos připravoval poprvé, když navázal na práci jeho předchůdkyně Miroslavy Vlkové. Přesto se snažil ukázat návštěvníkům mnoho nového. Je to tady třeba čeští betlémáři z Prahy. Je to vlastně takové sdružení a nejsou tam jenom Pražáci, tak ti poprvé se zúčastnili, tak ti jsou vidění v kinosále, vlastně mají celou takovou tu expozici. Z Třebechovického muzea nám půjčili 8 a potom jsem narazil na dva takové sběratele, pan Mihola z Mutěnic a paní Svobodová ze Sivic, a ti nám půjčili právě hodně těch sběratelských. Betlémy pocházejí především z České republiky. Část jich Dům kultury přivezl ze Slovenska. Díky sběratelům se tu ale dají najít kusy z exotických zemí, jako je třeba Chile, i kuriozních materiálů, jako například z drátu, proutí nebo dokonce z PVC. Pozornost diváků si ale zaslouží především tradiční řemeslné práce, často více než 100 let staré. Jsou tady historické, to jsou možná tam s Příbrami, ty jsou tak z roku 1890, 1920, potom tady Střeště hned naproti, tady bývá v různých obměnách. Je zajímavé sledovat přímo, když vzniká, že z hromady pařezu a mechu potom během dvou dnů vyroste tady tato krása. Výstava trvá 2 týdny a za tu dobu se mezi betlémy uskuteční také 2 koncerty. V sobotu 24. listopadu tu vystoupí symfonický orchestr a sbor z Jindřichova Hradce. Co je takové zajímavé, tak dirigent je kyperského původu, v současnosti vyučuje na Karlově univerzitě v Praze a po přestávce zazní kyperské a řecké koledy. Závěr výstavy pak bude v neděli 2. prosince patřit sboru Crescendo. Po jeho hudební produkci bude následovat průvod na Masarykovo náměstí a rozsvícení vánočního stromu. Ve znamení recese, ale i připomenutí historických událostí se nesl Den studentstva v sále Evropa. Na páteční večer si ho zamluvil hodonínský studentský parlament, který akci přidal podtitul Na ruby. Děvčata převlečená za hochy a kluci ustrojení za dívky. Tak nejčastěji vypadali účastníci recesistické akce v sále Evropa v Hodoníně. V předvečer Mezinárodního dne studentstva při něm členové studentského parlamentu přijali za členy nové prváky. Celá akce se samozřejmě týkala vysokoškoláků a středoškoláků. První cíl určitě ne, je to zaměřená studenty středních škol, ale máme zde i vysokoškoláky, kteří jsou v prvním ročníku, takže pro ně plánujeme překvapení s tím, že opravdu budeme pasovat čestně na vysokoškoláky. V nabitém programu se mohli studenti bavit diskotékou, vystoupením gymnaziálního sboru nebo taneční kreací dívek ze skupiny Black and White. Nescházely ani nejrůznější soutěže, které zaujaly nejen aktéry, ale i návštěvníky. K dobré atmosféře určitě přispělo i to, že mnozí ze studentů byli doslova k nepoznání. Každý rok vlastně volíme jiné téma, tento rok je téma Na ruby a vlastně záleží pouze na člověku, jako na jeho fantazii, jak je bohatá a jak to pojme. Takže některé holky přijdou za kluky, kluci za holky, někdo přijde v převráceném oblečení a tak. Hlavním bodem večera bylo pasování prváků do řad studentů. Při slavnostním ceremoniálu tak museli všichni nováčci pokleknout před zástupci studentského parlamentu. Po složení studentského slibu ho každý dostal také v písemné formě, aby na něj nezapomínal. Pořadatelé ovšem neopomněli ani vysvětlit význam dne studentů. Dnešek určitě se váže k datu 1989, každopádně i datum 1939 je velmi, velmi důležité vlastně pro každého studenta vlastně. Spíše pro mě osobně 1939, jelikož od toho se vlastně odvíjelo všechno následně potom. Účastníci dne studentů nakonec zvolili svého krále i královnu a po půlnoci se rozešli domů. Studentský parlament, výrazně početně oslabený odchodem maturantů, tak za jediný večer téměř zacelil své řady.
Už 4 roky pokračuje Masarykovo muzeum v propagaci přírodních barev z Jílu. Do Hodonína je kdysi přivezla rakouská výtvarnice Irena Raček a od té doby se s nimi naučili pracovat stovky dětí. Dětské výtvarné práce vytvořené přírodními barvami pokryly stěny zámečku Masarykova muzea v Hodoníně. Jedná se o nejlepší díla vytvořená v rámci 2. ročníku soutěže Čarovné barvy země, kterou vyhlašuje Jihomoravský kraj. Minulý týden se konalo vyhlášení jejich výsledků. Soutěž Čarovné barvy země je nástupkyní soutěže Malujeme barvami země, která byla původně vyhlášena ve spolupráci s oddělením venkova Dolnorakouské zemské vlády a ve spolupráci s rakouskou umělkyní Irenou Ráček. Právě rakouská výtvarnice, která používá výhradně barvy vyrobené z hlíny, seznámila s touto technikou první zájemce na jihu Moravy. Převažovali mezi nimi učitelé, kteří ji pak rozšířili mezi svými žáky. Podobným způsobem funguje projekt dosud. Smyslem té práce je ne naučit se pracovat se zajímavou technikou malování barevnými jíly, ale naučit se i spolupráci a vzájemné komunikaci, naučit se vztahu k přírodě, vztahu k dějinám, vlastně prostřednictvím té paměti ukryté v hlíně. Letos se do soutěže přihlásilo 143 dětí ve věkových kategoriích od 7 do 19 let, které společně vytvořily 54 projektů. Zatímco téma pro mladší děti znělo o kouzlení přírodou, starší se měli výtvarnými prostředky zamyslet nad půdou jako kronikou historie. Děti měly pracovat co nejvíc samostatně. Ty děti si sami se sbírají přírodní materiál, určí si téma, určí si způsob té práce a vlastně učí se tak základům týmové práce. Pro to hodnocení těch soutěžních prací je podstatné, že na nich ten zásah pedagoga by neměl být vidět. Muzeum zároveň vyhlásilo témata pro 3. ročník soutěže. Ten se bude věnovat oslavám příchodu Cyrila a Metoděje na Moravu. Už proto by pracovníci muzea byli rádi, kdyby se do ní přihlásili nejen děti z Jihomoravského a Zlínského kraje, ale i ze Slovenska. A to je ze zpravodajství z Hodonína vše. Děkuji vám za pozornost a budu se těšit zase někdy na viděnou.